Linka 379. Směr Černý Most. Stará Boleslav, autobusové stanoviště. Příští zastávka Stará Boleslav, sídliště. pro výstup stiskněte tlačítko. Stará Boleslav, sídliště. Příští zastávka Stará Boleslav na Panském. pro výstup stiskněte tlačítko. Stará Boleslav na Panském. Příští zastávka Černý Most. Pro výstup stiskněte tlačítko. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Černý Most. Přestup na metro B. Příští zastávka Černý Most. Pro výstup stiskněte tlačítko. Černý Most. Přestup na metro B. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus, please exit the bus.